Jak se můžu stát královnou květen lesu? Stačí se přihlásit na webu Květen lesu a pak už jen přesvědčit ostatní, že ty jsi ta pravá. No, a já se prostě královnou nikdy nestanu. Co se ti vybaví, když se řekne Květen les? Super festival a zábava. Dobrá hudba a skvělá atmoška. Nejhezčí vzpomínka na minulý ročník? Moje korunovace. Rozhodně můj epický proslov. Kam jinam v Chomutově, když ne na Květen les? Které školy můžou ovládnout letošní Květen les? Všechny. Rozhodně všechny. A která škola ovládla minulý ročník? Prunka. Ne, Gimple. Druhý ročník ano a nebo ne? Ano. Rozhodně ano. Kdy? 8. května 2020. A kde? Tady u městského parku v Chomutově. Komu bys rozdal volňásky? Rodině. Určitě všem. Majáles anebo Květen les? Květen les.